Pro mě svoboda asi znamená nejspíš to, že mě nikdo neomezuje v mým postoji k životu a zároveň neomezuju svým postojem k životu další životy. Tohle natáčení bylo pro mě absolutně nový a nová zkušenost, kterou myslím už jen tak nezažiju. Že jsem na měsíc odjela do země, kde jsem předtím byla jenom na dovolený a ne pracovně. A byli jsme 30 dní v kuse zavřený, nebo ne zavřený, jako v úvozovkách zavřený s 20 lidma. A bylo to velmi náročné, ale zároveň velmi duševně obohacující. Tak do projektu jsem se rozhodla jít, protože mě Sofie oslovila s tímhletím scénářem. Pak mě ještě lákalo to, že tam hrál Matyáš Řezníček, což jsme dlouholetí přátelé, tak mě bavilo, že bychom spolu takhle někam odjeli. A bavilo mě to, jak Sofie to uměla podat, ten svůj scénář a to svoje poselství, který v tom ona měla. Natálie je dost člověk, který se nechá ovlivnit jinou osobou, pro mě. Nechá si jako osobu, kterou miluje. A ta osoba, když jí řekne, co má udělat, tak ona to udělá. A vlastně katarze, nebo jak to nazvat, v té roli je ta, že ona si uvědomí, že chce vlastně něco jiného. Já nejsem člověk, který by si nechal říkat od lidí, co má dělat, takže tohle nemáme společný, ale zároveň si myslím, že mám nějakou citlivost vůči ostatním, což ona má. Takže to asi máme stejný. Kvůli nějakým zkušenostem bych asi chtěla odjet na chvilku, ale zároveň jsem tak spjatá se svojí rodinou a se svými přáteli a mám to tak moc ráda v tom, kde žiju, že by to asi bylo pro mě takhle těžký odjet a nikomu nic neříct. To ne, není v mý povaze.